Dneska je ten den, kdy Pája bude 5 minut dělat angličáky, 5 minut angličáky, vybrala si na to krásný počasí a jelikož Pája nerada mluví před kamerou a do kamery, tak jsem se toho zase ujmul já. Pája se na to posilila 4 lžičkama Nutelly. Jaký to bylo? Super. Díky Tome. Tímto se s váma loučíme. Ahoj.